Vítejte u dalšího dílu AZ Quizu. Dneska tu máme dva hosty, a to je Nejfake a Peťan Games. Nejfakeu, můžete se představit, jaké je vaše jméno? Ahojte mutanti, jméno ani tvář nejsou důležité. Důležitá je myšlenka a názor. Rád pletu čepice. A poprosím Peťana. Zdarec, ranec, dámy a páni, tady je Peťan aka Peťan Games, jsem youtuber, jedeme dál, ptej se a nečum jak žaba. Nejfakeu, vyberete si prosím první otázku. Prosím, pole 23. Počkej, a proč jde první on? Proč ne já? Ticho tam vzadu a Nejfe, pokračujme. Kdy byl poprvý spuštěn portál YouTube? Díky za otázku, měj se. To je idiot. Počkejte, ale to ještě není konec. Aha, a jo, tak pojďme pokračovat. Bylo to v roce 2005. Otázka na Peťana. Pole číslo 5 a popojedem. Přesný počet odběratelů Gogomen TV. Ej, co to je za hajzlatovskou otázku? Jak to mám asi vědět, ty šoure? No nic, vem si to zpátky, jedeme dál. Jeď, šátečku. Chcete odpovědět? Ne, děkuji. Poprosil bych pole číslo 6. Jmenujte nejodebíranějšího youtubera na Zimbabwe. Tak to ovšem neví ani můj Pikachu. Netušíte tedy. Možná. Bohužel došel časový limit. Peťane, chcete odpovědět? Mně zase bohužel dochází vodka, ale hádám, že je to nějaký hajzl nespláchnutý. To je špatná odpověď. Otázku 209. Můžete vybírat pouze z polí do 28. Já chci svoji vymrskanou 209. Tak na to se napijem, dámy a páni. Tak mi dejte jedničku. No jemu dejte jedničku a mě dejte 42 vodku. Mně už tady došla. Daj to sem! Jmenujte věc, díky které si spousta Kurva, však to není ani vychlazené. Díky které si spousta youtuberů žije v milionech. YouTube money! To je správná odpověď. Pole je vaše. Vemu si pole 21. 21. Peťa neví, že to nehraješ vůbec strategicky, ale hraješ to jako dement. Já že to hraju jak dement? Se podívej na sebe, jak to tady stříláš. Já jsem jiný střelec. Řekněte celé složení těchto brambůrků krasty. Brambory, rostlinný olej, sušený glukózový sirup, mletá paprika 1,2%, jedlá sůl, aroma, hydraulizovaná sojová bílkovina, látka zvýrazňující chuť a vůni, glutamát sodný, cibulový prášek, barvivo, paprikový extrakt, kyseliny, kyselina citronová a kyselina mléčná, cukr, emulgátor, sojové lectiny. To je všecko, jedeme dál! Pole je vaše. No ještě aby ne, ty šoure. Pole 8. Počet všech šišek na světě. Netuším. Peťa, nechcete odpovídat? To je 21 982 145. Bezchybné, Gogo je na vás jistě hrdý. Sedmičku. Jak se jmenuje hra, která je na YouTube nejrozšířenější protočení takzvaných Let's Playů? Nevím. Peťane? Nevím, už je mě zle. Je to Minecraft. Já mám drbu na celý Minecraft, dejte mě třeba unsubscribe, mě to jedno. Náhradní za sedmičku. No počkej, ale teď jsou na řadě já. Náhradní za sedmičku dejte mě. Nejodebíranější člověk na světě na YouTube je PewDiePie. Je to pravda? Pane bože, který neoholený šour to vymýšlá. Já to nevím. Bohužel taky netuším. Co to je za zvuky? A máme tu konec kola, vyhrává Peťan s 2 bodama. Tak, vyhrál jste už i finále a bankomat je váš. Vyberte si nějaké pole, prosím. Proč? Abyste si vybral výhru. Aha, dobře. Hele, my za chvíli musíme končit, po našem pořadu ještě následuje počasí. Tak kdybyste mohl... Neměl, času dost! Tuk, tuk, tuk! Tak, a je to tam! Dajte mě peníze a jdu do řídí.